Dobrý den, jmenuji se Viktor Akantis a jsem realitní makléř z realitní kanceláře Century 21, váš realitní partner v Novém Jičíně. Ptáte se, proč makléř, nebo na co ho vlastně potřebujete? Já jsem přesvědčen o tom, že téměř u každé realitní transakce by měl být někdo, kdo tomu za prvé rozumí, za druhé, kdo se vyzná, a za třetí někdo, komu věříte a dá krk za to, že celá transakce proběhne v pořádku. Co jsem schopen vám nabídnout právě já? Zpracuji vám srovnávací tržní analýzu a vaši nemovitost ocením. Dále propracuji marketing obsahující profesionální nafocení, videoprohlídku, letecké záběry z dronu, na vaši nemovitost umístím plachtu a nemovitost zainzertuji. Zajistím finanční a právnický servis spolu s advokátem, přeberu veškerou komunikaci s katastrálním úřadem, osobně vám vyberu a prověřím kupujícím naopak jsem schopen najít novou cestu domů a bez starostí. Znám Novojičínsko a jsem místní, určitě mi zavolejte, rád vám pomůžu s čímkoliv.